Ahoj, opět se vám hlásí doktor s dalším videem ze hry Graveyard Keeper z nového DLC Game of Crown. My máme před sebou docela dost věcí. Předně jsme dokončili, nebo já jsem dokončil tak nějak ty úpravy, nebo dokončíme dneska ty úpravy v táboře uprchlíků. Tam máme spoustu věcí, které musíme udělat. Nebo já jsem udělal palisády, myslím, že jsem tam udělal ty dílny všechny a tím pádem tam máme většinu jako věcí tak nějak hotových pro tu funebračku nebo tu vdovu, řekněme. Jsem připravil těch 5 dlát ocelových a ona chtěla kvality, no tak doufám, že i ty stříbrný stačí, protože na zlatý to je trošku těžší práce, no tak uvidíme. Snad ano. Taky si musíme promluvit v našem pohřebním ústavu si s tím upírem, protože upír tam byl dovezen oslíkem a jmenuje se upír Karl. Já mu budu říkat upír Karel a Karel je tam přivázaný. Já jsem měl, zatímco jsem hrál, protože jsem potřeboval trošku s tím pohnout, tak jsem jenom slyšel, jak mi cinká furt oslík, jak vozí mrtvoly. Myslím, že tam budou 3 tam budou naskládaný a nemohl jsem se k ním dostat, protože jsem si říkal, že začne okamžitě nějaký dialog s Karlem a já jsem si tady to naše povídání s Karlem chtěl nechat na video, takže jsem se tomu vyhýbal jak upír česneku. A jo, takže by tam asi hnijou nějaký mrtvoly. Každopádně se tam můžeme jít podívat a vy řídit tohle, protože koukám, že je zase noc. Já vždycky začnu v noci ten díl. Si nikdy nepodívám, jestli je den nebo noc. A nemůžeme teda do uprchlického tábora, nebo jako můžeme, ale nikým si s tím si tam nepromluvím. Takže uděláme aspoň tohle. Jo, uděláme tohle. Tak pojď, Karle. Ha, konečně, upír Karel. To je ten chlapek, který mi odhalí všechna tajemství. Hele, byl jsem si jistý, že jednoho dne začneš řezat do živýho. Poslyš, doufám aspoň, že jsi byl natolik chytrý, že jsi eliminoval všechny svědky toho únosu. Je to upír. A já ho budu vyslíchat. Dovolíš? Jasně, hele, bav se. Kde to jsem? No seš. Podepíšu všechno. Přiznám se ke všemu, co chceš. Jenom mi neobližuj. Ale to je snažší, než jsem si myslel. To je dobře slyšet. Takže mi řekneš všechno ohledně té ženy v černozlatém plášti. Nic neřeknu. Cože? Můžeš mě mučit? Můžeš mě zabít? Ale to je moje poslední slovo. Vždyť si teďka řekl. Rovaři, hele, promiň, že si ti do toho montuju, ale já už to nevydržím. Opravdu tomuhle nesmyslu říkáš vyslýchání? Přestaň ze sebe dělat blázna a najdi si profesionála. No, dobře. Jsem si jistý, že pastýř bude rád, když mi s tímhle bude moc pomoct. Jo, pastýř jo, no, tak to každopádně, hele, ty kráso, mrtvol tady je, ty, počkej, tak no, tebe nepotřebuju, ty jsi už v háji, tebe možná, ale zachráníme aspoň tuhle mrtvolu, dobrá, zachráníme tuhle, tam ta už bude taky asi, ježíš, tady je další mrtvola, boha, jsme obklopení mrtvol, to je zajímavá, jedno lepé teda v háji už, ale to se dá dělat, kdo by to byl řekl, jako hrobař, budu obklopen mrtvolami, hele, 4-4, no to je zajímavý, to je blbý. OK, krev, tuk a zbydou 2 červený. Tohle no, mozek vezmu. OK, z toho by mělo zbyt 6 bílejch, myslím, že ne. Jestli mě hrobařské počty neklamou. Hej, jenom v rychlosti zpracujeme pár mrtvol, to bude chvilička, no, prosím, pěkně, tak. Výborně, 6 lebek bílých, vezmeme tebe. Tak pojď ty kamaráde, pojď, teď jdeš ty. Jo, no ty jsi ale, ty jsi šmarný kámo, asi. No můžeme vzít tuk a krev a zbyde 1 červená a 1 červenou. Můžeme přidat 1, no to zebere tu bílou.
Ale vezmu krev a maso a nazdar. Z tejstí důvodu. No, tahle sice je zhnilá, takže maso. Maso na vaření, krev na cokoliv, to se hodí. Ty půjdeš na podpal. A ty půjdeš rozhodně na podpal, takže z tebe vezmu jenom krev a maso. Jep, ty jsi špatnej, kámo. To byl hodně špatný člověk asi. Pln hříchů. Tento nebožák jest. Dobrá. Ježíš, lektvar došel. Máme lektvaru dost. Tak. Hej. Pojď sem. Tak, tam. Ještě jeden. Ježíš. Tak. Ah. Oh. Tak. Mi klouzala ta mrtvola s rukou. Hele, ono se rozednívá, to je super, takže půjdeme za... Jo, počkej, já to musím podpálit, jinak budu mít plno, plno v pohřebáku. Jo, podpálíme to. Dobrá, tak jo. Rozednívá se, to je krásný, takže se... Jo, takže se vybalíme, protože toho mám moc. Takže sem, tohle sem. Tuk a mozek vedle. Tuky a mozky dáváme sem. Dobrá. A půjdeme teleportovat si do mrtvý kobily. Mrtvá kobila zde. Hele, to byl ten? To nebyl ten, ok. Myslím, že to byl, jak jsme měl ten básník, co se změnil na tu obludu. Nevím. Pastýři, hele, pastýř jde teprve. Jaj, pastýři, to by to trvá. To není jako... Hele, nemají být pastýřové náhodou jako takový raní ptáčata a jít už jako za úsvitu se svým stádečkem na pastvu a co, ne? Ale jsem vejce. Slepička ti jistě snese jiný. A my si zatím budeme promluvit s pastýřem, ten tam už určitě došel, že? Ale noch jedna líná, no jasně. Hele, pojď sem. Pomůžeš mi s Karlem? No, s Karlem. Karel. Hele, jestli z toho nemáš moc teďka na práci, nevadilo by ti mi pomoct vyslechnout upíra? Proč ne? Něco na tom je. Pomáhat aspirujícímu lovci nemrtvých na začátku jeho kariéry. Aspirující lovec nemrtvých? Hele, počkej, asi tady došlo k nějakému nedorozumění. Nemusíš se stydět. Já vím, že jsi o tom vždycky snil. Jako já v mé mládí. Přesně vím, na co se chceš zeptat. A ano, budu tvým mentorem. Ale... A tvá první lekce bude... Vyslechnout to upíra. Poslechni si tajemné taktiky řádu. Ty budeš ten zlej a já... Já znám tyhle taktiky. A ty budeš ten hodnej. Jsi snad trhlej, učedníku? Já budu ten hodně zlej. To není špatný. Tohle místo mi připomíná přestávkovou místnost u nás v řádu. Tam ta lebka, to je trofej z bitevního pole. Lebka? Ne, to je jen taková cetka. Setka, kterou jsem poprosil, aby přestala mrkat. Zkusme nejprve něco jednoduchého. Myslím, že bych tady měl mít nějaký česnek. Tady je. Pozoruj a uč se, můj učeníku. Tohle je tvá poslední šance, ty upíre. Promluvíš? Nikdy. Dobrá, tak začněme. Učeníku, sněz tenhle čestek. Co to sakra, bzdova? Co si děláš srandu, ne? Sněz to hned, teď. To je rozkaz. Dobrá. Teď se nahni nad toho upíra a dýchni na něj. Dobrá. Budeš mluvit? Ne. Skvělé. Musíme jenom zvýšit koncentraci. Učeníku, sněz dva další.
Ale poslouchej, sakra už. Já to nesnesu. Pojďme zkusit něco jiného. Dobrá. Tohle je moja oblíbená metoda. Eflet. Má lásko, tvé oči jsou tak podobné. A to je nesnesitelný. Prosím, přestaňte zpívat podoblovět. Podoblovět. Už? Jaká muší váha. Jaká lehká váha. Jaká padavka. Ta žena v černozlatém plášti je skutečně upíří královnou? Jasně, a já jsem sultán Gůl. Ne, upíří jsou všichni anarchisti. Tak kdo byla ta žena? Kdo ví? Nikdy nám o sobě nic neřekla. Ale zjevně to byla mocná kouzelnice. Nebyla z města. Mluvila jako by byla zvyklá vládnout a používala starodávná slova. Kromě toho rozhodně měla nějaký psychický problémy. Proč jsi pro ní pracoval? Měli jsme dohodu. My pro ní uděláme všechno, co chce a ona nás vyléčí z naší krvežíznivosti. Ale kromě toho, ale místo toho zničila náš celý klan a všechny mé bratry. 4 z nás byli proměněni v čelisti během našeho prvního pokusu zabít 4. robaře. Řekl jsem svým bratrům, že to je špatné znamení a měli bychom pro ní přestat pracovat, ale oni mě neposlouchali. Hele, řekni mi o tom rituálu v mlžné bažině. Mocná temná magie a její účel byl zabít 4. hrobaře. Uspělo to, pokud vím. Když rituál byl dokončen, tak začal velký výbuch a hrobař zemřel. To je úžasný. To jsou ty odpovědi. Zabila hrobaře, aby spustila starověkou kletbu. Toho dne jsem šel trochu pozdě k rituálu, což mi zachránilo život. Co ti myslíš? Všechno jsem viděl, zatímco jsem se schovával ve křoví. A byl tam špion. Žena s červenými vlasy. Naše paní poslala mé bratry, aby ji zabili. A oni to udělali. Ale když se přiblížila k tělu toho špiona, něco neskutečného se stalo. Zařvala. Jaký to podivný křik to byl. A potom upálila všechny mé bratry. Potom všechny upálila. Zaživa. Zabila všechny mé bratry. Kteří jenom dělali to, co si poručila. Nemohl jsem jim pomoci. Byl jsem tak vyděšený. Víc si nepamatuju. Jenom jsem běžel a běžel. Ten špion. Žena s červenými vlasy. Znám místní ženu, která má červený vlasy. Že by přežila? To je všechno, co jsem chtěl vědět. Teď můžeš jít. Tak vážně? Já můžu jít? Jseš si jistý? Běž. Slyšel jsem dobře. Ty jsi mě nazval cetkou. Hele, Gary, poslouchej. Máš u mě tu nejhlubší, nejupřímnější omluvu, ale později. Teď opravdu spěchám. Omluvy? Hele, co pak to nevidíš? Tohle je skvělý obchodní nápad. Mohl bys mě nabarvit zlatou barvou a prodat mě na městském trhu. Jakmile mě prodáš, tak se objevím znovu tady, po tom, co odejdou. To bychom mohli dělat pořád, dokola. A vydělat tak tunu peněz. Gary. OK. Počkej, proč mi... Česnek. Proč?
Proč umírám? Jo, česnek, ok. Hele, co teď? Tábor uprchlíků? No, nebo budeme pokračovat v téhle příběhové linii? Dilema. Já myslím, že je jasný, ne? Půjdeme pokračovat tady v téhle linii. Mrtvá kobila. Hele, počkej, nemá ta paní Chain? To byla? Že jo? Nějaký special den náhodou? Paní Chain. Jo, nemá. Jo, počkej, to byla... Kdo to byl? Ah, Miss Charm. Jo, aha, to má... Tam má blond vlasy vlastně. OK. Jo, to je vlastně manželka toho. To je manželka... Hospodskýho. Oni jsou vlastně nesmrtelní, že jo? Myslím, že ty lidi tady, většina. Takže proto, když jí zabila nebo upálila, tak pak zařvala, protože byla cajk asi, nebo možná někoho poznala, nebo se poznali navzájem nějak, nebo co já vím. Hele, zjistíme to teďka. Jaký má vůbec hlas, sakra? Radši si... možná si ne... napiju. Radši si promluv s mým manželem, ten to tady vede. Ohledně toho rituálu v mlžné bažině. Chain. Byla jsi někdy v mlžné bažině? Možná tak před 30 lety. Jaká to divná otázka, hrobaři? Není tak divná. Stačí odpovědět ano nebo ne? To je všechno? Hele, podívej se. Kdo ti dal povolení mě vyslýchat? Je to jenom otázka. Ale na základě tvý reakce odpověď bude ano. Můžeš si myslet, co chceš. Hrobaři. Nech mě debate. Hned. Teď. Chain, já jsem tě nechtěl urazit. Jenom chci vědět... Nech mě bejt! Zdá se, že Chain je ta žena s červenými vlasy. Musím to zkusit znovu. Něco ví. Znovu jako teď hned? Okay. Omluvit se. Okay. Chain. Omlouvám se. Byl jsem nezdvořilý. Ale tohle tajemství musí být vyřešeno. Chápu, že to je, že ti to rozrušuje, ale prosím tě, věř mi. Slibuju, že... Nenechám, aby se ti něco špatného stalo. Chain, prosím. Snažím se zastavit starověkou kletbu, Chain. Je to extrémně důležitý. Ta žena v černozlatém plášti zabila čtvrtého hrobaře a začala kletbu. A je taky jedinou... Kdo to může zastavit? Nic nevím, hrobaři. To je lež. Nemůžu ti pomoct. Ale proč? Protože nechci vidět, jak zabijí mou sestru. Kloto? Ale kdo by jí chtěl zabít? Všichni. Občané, vesničané. Dokonce i Horadrik. Pokud zjistí, co udělala. Co udělala? Cože? Chain! Začala vyprávět příběh. Musím ji donutit pokračovat. Možná Horadrik ví, kde by mohla být. Horadriku, kam obvykle jde tvá manželka, když je ve stresu? Obvykle nikam nejde. Jenom na mě hází těžkýma věcma. Po mě hází. Ale mohl by se po ní podívat někde na pobřeží. Okej. Okay. Někde na pobřeží, dobrá. To někam na východ musíme jít. Hele, oslíku, hoď to rovnou do mrazáku, jo? Tu mrtvolu, díky. Díky, soudruhu.
to zase určitě hodí, jenom tam vedle. Máte vejce? Nemáte vejce, že jo? No, samozřejmě, tam žádný nejsou. Jak byste mohli mít vejce, když tam nejsou? Ale co naše hospoda vůbec, když už jsme u toho? Tady jsem nebyl bůh ví, jak dlouho. Zlaťák 34. Hele, snažte ty Joudo, jo? Musíme uspořádat nějaký oslavy, to je na achievement. Můžu tady uspořádat nějaký oslavy? Ježišmarja, můžu postavit nějaký nový věci. Olala, já potřebuju... víc hvězd, potřebuju... víru a potřebuju letáčky. Okej. Okay. Jo nic. Prdíme na to, jdeme za slečnou, nebo paní Chain. Pobřeží nahoře, myslím, že jo. Paní Chain. Chain. Co to bylo, co udělala tvá sestra Kloto? Všechny ty věci, které jsi zmínil. Zabila čtvrtýho hrobaře a započala kletbu. Cože? Tím chceš říct, že ta žena ve černozlatém plášti byla Kloto? Ale to není možný. Kloto je jenom neškodná stará čarodějnice. A nemohla by rozkázat, aby tě zabili. Je to má chyba, hrobaři. Oslíku teď ne, sakra. Všechno, co se stalo, byla má chyba. Opustila jsem svou sestru, když mě potřebovala nejvíce. A zaradila jsem jí jako ostatní. Užívala jsem si svůj šťastný život s Horadrikem, zatímco Kloto zešílela v osamění a zoufalství v bažinách. A když jsme se znovu setkali po těch letech, zjistila jsem, že z mé sestry se stalo monstrum. Pokračuji. Temnota jí pohltila. Stala se... začala snít o krvavé pomstě, o destrukci celého světa. Vykopla mě ze svého domova. Ale nikam jsem nešla. Nemohla jsem se přesto přenést. A když šla do bažiny, tajně jsem jí sledovala. Ano. Nařídila svým upírům, aby mě zabili. Ale to jenom proto, že mě nepoznala. Část z ní mě stále miluje, tím jsem si jistá. To by jednu věc vysvětlilo. Když tě viděla, jak tě upíři zabili, Kloto uprchla ve zběsilosti a vypařila je. Jak si přežila? Mé kouzlo. Bažina posilňuje mé kouzlo. To je proč si Kloto vybrala toto místo pro své rituály. Vrátila jsem se ke Kloto domů a viděla jsem jí smutnou, bláznivou, no ne smutnou, ale ještě zoufalou a bláznivou, plazící se mezi prázdnými lahvemi. Pokusila se zabít. Neuspěla. Ale těž se to poškodilo její mysl a paměť nenávratně. Co si udělala? Nemohla jsem jí znovu opustit. Tak jsem se rozhodla se o ní starat a držet to v tajnosti a držet její tajemství. Kdo o tom ví, kromě tebe a mě? Nikdo. Zabili by jí, kdyby zjistili, že ona na nás přivedla tu starověkou kletbu. Musím si Kloto promluvit. Dej jméno starověkého boha, hrobaři. Nikomu to neříkej. Všechno, co se stalo, je jen má chyba. Ne její. OK. Dum, dum, dum. Cool.
To je krásný. Hele, je tu paměťová mlha. OK. Co to je? To jsme ještě neviděli. Slečna Charm plave v křišťálově čisté vodě. Jaký to úžasný pohled. Wagner. A, Wagner to byl. Wagner sleduje slečnu Charm z nedalekého křoví. Téměř nahá se vrací na pláž. Wagner zhluboka nadechne a začne psát báseň. Inspirován k psaní básně. OK, dobrá. Kloto. Dneska to bude jedna dějová linka za druhou, nebo Sweet Home, nebo nic jiného jako nestihneme asi. Počkej, doufám, že s ní nebudu se bojovat. To nevadí, mám lektvar. Lektvar, on si se nic nepamatuje. Počkej, on si nic nepamatuje. A co ta paměťová tinktura, nebo jak se to jmenuje? Proč je nám odhalený tyhle věci ještě? Taky zajímá, okej. Okay. Co ta paměťová tinktura, to by na ní nezabralo? Možná je to moc slabý. I na mě to funguje tak nějak občas jenom... Jedna ze tří vždycky. Přijme rychle, než bude tma. Kloto, ty bábo, jedna šílená. Ale. Takhle. A what? Ano. Alarikovi to musím říct. Alarikovi to musíme říct. Dobrá, no tak jdeme do tábora uprchlíků. Ježišmarja, se o sklo, to se máme pobavit. Počkej, tak tohle nechci. To zabírá místo. Refugee camp. Tady jsou palisády hotový už. Musíme postavit ještě něco teďka v rychlosti, ale on už bude zase večer, už budou spinkat. Plot pro naši farmu, záhonky a to všechno, tak plot pro naši farmu. OK, to bylo všechno, dobrá. A oni šíjí do domů. No, si s nikým neprobluvím tady, s Alarikem by to mělo snad ještě jít, ne? A nebo hold budeme muset počkat. To je pro ty zvířata. Pro ta zvířata to je. Jo, to musím postavit ještě, ale... Počkej, jak kdy to postavím, ale... A to je možná ono vlastně. To je možná ono. Že jo. Teď to tam zmizelo. To bylo u té kuchařky. Kuk. Jseš kuk, jasně. OK. Teodora se musíme... Tady to máme, ty bláho, teďka. Teodora se musíme zeptat. Alarika se musíme zeptat. Pro tu vdovu, nebo furebračku, nebo co to je, jsme připravili 5 těch dlát. Já teda doufám, že stříbrný stačí, protože... Zlatý, to už je trošku jiný kafe, to dělat zlatý, to není jen tak už. Hele, ještě jdeme na Alarika, to stihneme. Nazdar Alariku. Hele, ohledně vraždy čtvrtýho roboře. Našel jsem ženu, mistře Alariku. Našel jsem tu ženu, mistře Alariku. Tu ženu, která zavinila návrat starověké kletby. To jsou úžasné zprávy. Musíme jednat okamžitě. Situace ve městě se zhoršuje každým dnem. No, kdo to je? Kde je? Není daleko. Je to Kloto. Z čarodějnice ze staré bažiny. Slyšel jsem o ní. Jsi si jistý? Proč by něco takového dělala? Její sestra by řekla, že samota jí dovedla k šílenství a rozhodla se zničit celý svět. To je šílené. To nemůže být celá pravda. Pojďme to zjistit přímo od ní. To nebude tak jednoduchý. Bojím se. To nebude tak jednoduchý, obávám se. Její paměť je nenávratně poškozena. Nespoléhal bych na to, že si na něco vzpomene,
co se stalo před 30 lety. To si budu muset, na to se budu muset podívat a budu si to muset vyslechnout sám. Kloto! Kloto! No, hrbaři, vytisal jsi mě. Myslel jsem, že jsou to, že to ví gůlové. Gůlové neexistují, Kloto. Dovol mi, abych ti představil mistra Alarika. Madame Kloto, omlouváme se za vyrušení tak v takovou pozdní hodinu, ale naše otázka je opravdu důležitá a velmi osobní. Důležitá a osobní? A mistře Alariku, je to tak náhle? A já, slušná žena, vás musím odmítnout, ale... Obávám se, madame Kloto, že... Nejsou potřeba žádné ceremonie. Říkej mi Kloty, drahošku. To jsem si mohl myslet. Kloto je vždycky plná překvapení. Kloto, ve skutečnosti jsme přišli, abychom se tě zeptali... Ne, já se musím zeptat. Play the delicate tone, nevím, co to je, okay. Dobrá. Nemůžu odolat touze popadnout mě a vzít mě do své díry, co? Dobrá, jenom jedna otázka. Pamatuješ si něco ohledně starověké kletby nebo čtvrtého hrobaře? Ne, nepamatuju, ale pamatuju si ty vášnivé momenty našeho prvního setkání. Navždy. Půlnoční únos, jak romantické, jak vášnivé. Mé srdce je tvé, navždy, ty. Potřebujeme chvilku pro sebe, madame Kloto. Omlouvám se. Jo. Omluvte nás na moment, madame Kloto. Co jsi to udělal? Ty jsi sebral hlas? Ne. Zamizil jsem mě a tobě, abychom tu ženu slyšeli. Abychom slyšeli její hlas dočasně. Přehnaná náklonnost k opačnému pohlaví je klíčový symptom masivní ztráty paměti. Měl jsi pravdu. A jestliže zapomněla, jak vyvolala kletbu, není příliš mnoho naděje, že si vzpomene na to, jak ji zastavit. Jsi si jistý, že jen ten, kdo vyvolal tu kletbu, je ten, kdo ji může opět zastavit? Ano, to jsem. Starověký bůh řekl mým bratrům a mně, no to řekl. Musíme si přiznat, hrobaři, že jsme se lhali. Počkej, možná se mýlíme, možná Kloto ve skutečnosti tu kletbu nezačala. Zabaví na několik minut. Na tenhle moment jsem čekala celý svůj život. Muž mých snů. Dokonce jsem si na tuhle příležitost vybrala i šaty. O, to je super. To je krásné. Kde jsou? Nosím je. A nebo jsi mě představoval nahou? Kloto. Tenhle černo-zlatý plášť, který držím. Je tvůj? Ano, je můj. Nemám ho ráda a nikdy ho nenosím. Ale jestliže preferuješ, abych měla tenhle plášť na naší svatbě zítra? Mistře Alariku? Na slovíčko ještě. To je její plášť. Potřebuješ snad víc důkazů? No. Je ještě brzo se vzdát. Mám nápad. Její ztráta paměti není úplná. Možná je možné obnovit
Vzpomínky Klotov, Klotiny vzpomínky. Mám paměťovou tinkturu. Recept na paměťovou tinkturu. Můžeme se zeptat Kloto, aby použila tu tinkturu na tenhle plášť a... Ta tinktura nebude stačit. Magie toho pláště je příliš mocná. Vidím její auru. Vidím jeho auru. Je extrémně jasná. Takové artefakty byly vyrobeny starověkým bohem. Kouzla, lektvary, rituály. Musí tu být něco. Ano. Něco tu je. Černá magie. Ale jsi připraven učinit takový krok? Jsou zde zvláštní situace, nebo příležitosti, nebo události. Ano, jsem připraven. Nelegální nebezpečné kouzlo, které inkvizice používá na kacíře, kteří odmítají spolupracovat. Vstoupíme do její nejhlubších vrstev její mysli a pokusíme se obnovit její vzpomínky zevnitř. Ale pamatuj si, pro ní to bude mučení. A jestliže selžeme, ztratí zbytky své identity. Možná dokonce zemře. To se mi nelíbí, ale máme jiné možnosti. Beru to jako ano. Odpusť nám, Kloto. Ale musíme to udělat. Co máš na mysli, drahoušku? Rozhodně nemám nic proti si vzít tohoto úžasného, neodolatelného. Spí, Kloto. Spí. To je její chybějící paměť. Běž. Musíš propojit její vzpomínky s příslušnými entitami. To zní komplikovaně. Čím víc spojení obnovíš, tím má Klotovější šanci, že se jí vrátí paměť. A šajze. Tak to bude ještě zajímavý. Wow, rituál spojování vzpomínek. To je něco, co si necháme na příští epizodu. Protože pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle epizodu z hry Deviantky prazového DLC Game of Crown. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.